Zdravím všechny pařny, tady Michal Nebudas a vítejte u dalšího dílu. Jsme si na gameplayu na Binding of Isaac Rebirth a jelikož máme za všechny všechno splněný na easy mod, nebo ne na easy mod, na normal mod, tak budeme pokračovat Kainem v hard modu, protože je další řadě. Cellar Excel, což je celkem fajn, vzhledem k tomu, že dostaneme dva treasure roomy v podstatě zadarmo, dalo by se říct, protože jak už to teďka je, v tom novém Isaacovi, tak i v Excel patře jsou všechny treasure roomy zdarma, když je to Excel patro první. 25 centíků. Tak to je taky moc pěkný. Tak, co máme tady? Forget me now. OK, tak tohle asi nebude moc na hard mod teda, protože já si tohle patro klidně zopakuju. Nevím, jestli se teda promění pořád v Excel patro, nebo jo, jestli to bude normální, ale to asi zjistíme. Předpokládám, nicméně, veselý Vánoce, tohle video předpokládám uvidíte někdy kolem Vánoc, vzhledem k tomu, kolik jich mám přednatočených, asi zhruba tak nějak, nevím úplně přesně. A dneska mi konečně skončila škola pro ty, který by zajímal, kolikátýho dneska je, tak je 17. pokud se nemýlim, tak. A dneska mi konečně poslední seminárkou, kterou jsem musel udělat, skončila škola. Mimochodem za poslední dva týdny školy jsem musel udělat pět semestrálek, no, pět seminárních prací. A to nejsou žádný referáty na stránku, na který jste zvyklí pravděpodobně od vás ze školy, kamkoliv do školy chodíte. Nečekám, že moc z vás je na vejšce, neříkám, že nikdo, ale pravděpodobně jste natolik mladý, že na vejšce ještě nejste. A to není žádná urážka, prostě jste mladý a nejste na vejšce, za to vy nemůžete. A seminárky jsou věci, které jsou třeba 15-20 stránek dlouhý. Jo. A když jich musíte napsat 5 takových věcí za 2 týdny, tak to není úplně nejjednodušší věc. A samozřejmě ještě když... A my jsme sakra přišli o šanci na devorum, já jsem na to úplně zapomněl, že když v Excel prvním patře nedostanete damage, tak máte šanci na devroom. No, nedá se nic dělat. Zkusíme nedostat damage aspoň na bossovi, když nic jiného, aby jsme tam aspoň nějakou tu šanci měli. Nicméně, abych dořekl tu myšlenku, tak jsem se v podstatě na to vykašlal. Měl jsem celý semestr na všechny ty věci, ale začal jsem to dělat až pozdě, proto jsem to musel dělat takhle na poslední chvíli. Takže já si koupím Pandora's Box. OK. Dvě modrá srdíčka. Tak... Jo, ty tady nesmím zapomenout. Mimochodem. A až tohle patro rerollem, tak si je vemu. Spousta hovínek, tak ty nás moc nezajímají. Ještě tam byla jedna modrá skála vlastně, pokud si dobře pamatuju. A myslím, že si dobře pamatuju. Takže na tu použijeme tu naší jednu bombu, kterou máme. Hop, no tak, trev ho. Šup a šup, manáda, to je naše karta. Tower karta, tak to jsem nechtěl. Lazarus is rag, tak to nám dovolí mít v podstatě život navíc. Takže item, který nemám rád, je k ničemu, nebo není k ničemu, ale je k ničemu, tak... Použijeme tady jednu bombu, aby jsme dostali dvě bomby. To si myslím je celkem dobrý deal. A zabijeme... vy taky nejste moc obvyklí kluci. Ale nemáte zase na druhou stranu ani moc životu. Tak, tady je ta bomba, kterou chceme použít, nebo modrá skala, kterou chceme použít bombu. Máme si jedno srdíčko. Půjdeme na bose, samozřejmě. Budeme s ním bojovat, samozřejmě. A naším bossem je Widow, takže já bych na ní použil tu tower kartu, ale myslím si, že je to takový zbytečný, že tam má natolik málo životů, že na ní tu kartu použít pravděpodobně nemusím. Radši nechám na Honta, který by mohl být jako další boss klidně. Já myslel, že ona skočí. No, já jsem ji chtěl tak jako podejít pěkně. Tak, ta bude mrtvá každou chvíli. Paráda.
Budeš taky mrtvý každou chvíli. A range upgrade. Ugh. Tak každopádně to na boss rush mod moc nevypadá. Zkusíme to, uvidíme, jestli to... Bohužel to nevyšlo, akorát jsem to načasoval tak blbě, že jsem netrefil vůbec nic. Nevadí. Budeme se muset spinem vypořádat klasickou cestou bez bomb. A to znamená, že když nemáme žádný boss rush, protože pravděpodobně tady strávíme tolik času, že se k tomu prostě nedostaneme, tak nemusíme tolik stresovat, co se týče času. Já bych moc rád dostal Devil Room, ale dostal jsem Pentagram, což je taky samozřejmě úžasný, to je damage upgrade a větší šance na Devil Room. A udělám tohle a použiju Forget Me Now. A pěkně si to patro zopákneme. Jo, je to zase Celrexel, takže dostaneme další dva itemy zdarma. Bohužel jeden z nich je Mr. Boom, což není úplně nejlepší. Ale já si myslím, že pořád celkem fajn. Jo, dokonce, kdybych byl co k čemu, tak udělám tohle a dostanu Small Rock. Tak to je naprosto parádní. Ale ještě ji nebudu brát. Protože co se může stát? Že já tady budu celou dobu rýmovat a přitom budu hrát. Tak to jsem neměl v úmyslu od toho prvního rýmu, samozřejmě už jsem to v tom úmyslu měl, ale nečekal jsem, že se to takhle vyvine. Každopádně moje pointa, co jsem chtěl říct, je, že... Mám si tady to, dáme nějaký věci sem. Že kdyby tady na tom patře byla ještě další modrá skála, tak samozřejmě, když ji vybouchnu, tak budu mít šanci získat z ní Small Rock, pokud si tu Small Rock nevemu už teďka. Já vím, že Small Rock je sice damage a všechno a super a tak, ale já si myslím, že ten pentagram nám zatím stačí a šance na to mít na jednom patře dvakrát Small Rock není úplně zanedbatelná na to, abych to neudělal. Tak, pošleme bombu sem. Jenom abych vybouchnul tady to, dobrá, nic tam není. Víte co, já ty pilulky ještě nepoužiju. Protože nechci přijít o Small Rock tím, že mě to teleportuje do I Am Air Room třeba nebo něco podobného. To by se mi totiž vůbec nelíbilo. Na dvě rány ho máme. Tower karta? Samozřejmě. V minulým patře jsme měli ten samý pokoj a byla v něm taky Tower karta. Nevím, co to má co společného s Forget Me Now, ale třeba něco, jo? Tohle je jako dobrá věc, co se týče damage upgrade a podobný, ale jinak je to špatná věc a já to nemám rád. Zrovna nedávno jsem nad tím přemýšlel a říkal jsem si, jestli až to příště uvidím, tak jestli si to vemu. A pravděpodobně si to nevemu. Myslím si, že mi to nestojí za ty ztracený životy, který mi to způsobí. Guillotine, jste to chtěli světovat anglicky, dělá to, že vám v podstatě hlavu oddělí od těla, jo? Takže vaše hlava bude tak nějak jako kroužit kolem vašeho těla. Damage budete dostávat jenom do těla, ale střílet slzy budete z hlavy. Stejně tak jako všechny kolize a podobný jsou spojený s tělem. Takže je to velice, velice zmatečný celý a... já to prostě nemám rád, tak. Takže si to nevemu. Jako kdybych měl nějaký brimstone nebo něco podobného, tak to asi samozřejmě řešit nebudu a prostě si to vemu. Ale to uvidíme, co dostaneme tady v Devil Roomu samozřejmě. Když dostaneme něco masivního, tak si to pravděpodobně vemu, aby jsme získali pořádně co nejvíc damage. Je to hard mod. Takových klíčů, co dostáváme. To je celkem neskutečný. Tak. Widow. Já si myslím, že na tu nepotřebujeme používat to. A Mr. Boom. Protože ta bude mrtvá celkem rychle. A já doufám v nějaký Tears upgrade. Squeezy by byl úplně úžasný, ale třeba Codehanger taky. Box. OK, tak si ho vezmeme. A karta je Magician.
A spousta pilulek tady máme, tak je všechny vyzkoušíme. Jo, vlastně bosové jsou taky stejný, aha. Tak to jo. Jo, trefil jsem ho, aha. To jsem nečekal, že se mi to povede, ale zvládnul jsem to načasovat správně. Tak, tady to nechci. A tady to taky nechci. Tak třeba získáme nějaký Angel Room, aspoň když nic jiného. Důvodem, proč Experimental Treatment nechci, je to, že v podstatě, co by to mělo udělat, je dát vám to ke všem statům jedna, nějak vám to promíchat. Ale takhle to bohužel nefunguje. Ani ten vám lže. Ani ten vám hodně lže. V podstatě mezi určitýma statama to má šanci buď to vám to jeden přidat, nebo vám to jeden ubrat. A mezi ty staty patří Damage, Tears Upgrade a podobný. Takže já si to... A tyto tam máme dvě amníži, fajn. Bombs are key. Není zas tak hrozný. Máme aspoň víc bomb. Bylo něco v obchodě, co jsem si tam chtěl koupit? Byli jsme v obchodě? Já myslím, že jsme tam byli, ne? Že byl někde... Tady, pokud se nemýlím. A že tam bylo tady to, což jsem si koupit nechtěl. Ach zo. Ach zo. Takže můžeme jít dál. Bohužel teda budu muset nechat dva itemy na tomhle patře, který by potenciálně mohly být dobrý. Jako je gilotína a experimental treatment. Víte co, já si vemu experimental treatment. A když nám damage přidá, tak si nevemu gilotina, když nám damage ubere, tak si vemu gilotina. Já myslím, že to je dobrý. Jak se podívejte, máme 5 čárek damage, jo? Teď si to vememe. A máme... Pořád 5 čárek damage. Ha. Tak nám to asi nic neubralo. Ani nic nepřidal. A možná střílíme trošku pomalejc. Tak jo, já jdu do dalšího patra. Tu gilotínu vážně... Vážně nechci, já bych dostal spousta damage kvůli tomu a nestojí mi to za to, blbě se to ovládá potom. Prostě se mi to nelíbí. Tak, je tohle nějaký, ne, tohle není žádná Curse of něco, akorát je to tak celý tmavý, hnusně. Dobrá. Tak, náš damage je teďka fajn. Opravdu mi připadá, že máme malej ten. Malou frekvenci střílení SOS, ale s tím asi nic neudělám, předpokládám. Hop, nebo jako já s tím sám osobně nic neudělám. Hra s tím něco udělat může samozřejmě, když se jí bude chtít, ale já jí moc nevěřím. A nedostali jsme? My jsme možná z experimentu dostali srdíčko, ale fuck. Rozhodně jsme měli Tears Down. To si myslím, že je celkem 100%. Wow. Tak tohle je docela pokoj. Teda docela jako červený truhly. Víte, proto nemám rád experiment treatment, ale aspoň když nic jinýho, tak nám nepřidal, teda neubral damage, což asi předpokládám může být klad. Akorát zoufale potřebujeme ten Tears Upgrade. No tak, zabij ho. Jako zatím... Nech mě bejt. Zatím to damage tak nějak pořád vyvážíme. Tu malou frekvenci střílení slz, ale přijde chvíle, kdy to bude hodně zlý a špatný. Temperance karta by se možná hodit mohla. Tady z toho dostaneme mimochodem taky modrý srdíčko. A to ani nemusíme být hodný. Prostě to modrý srdíčko dostaneme. Ale teda, můžu střílet ještě pomalej, mně se zdá, že střílím moc rychle totiž. No, použijeme to tady. Tak, dobrá. Mimochodem Rusty Key, Rusty, já jsem to řekl s takovým drsným přízvukem. A to nemyslím jako drsným ve smyslu, jakože Chuck Norris je drsnej, ale drsným jakože... No, to je jedno. Úplně jsem zapomněl, co jsem chtěl říkat. Já se vždycky dostanu na takový úplně mimo svoji myšlenku. A pak nevím. Můžeme... Oh, shit. Tak.
Nech mě bejt a teďka zabiju tebe. Pokud možno. Paráda. To je teda zdlouhavý. Možná jsme o něco zrychlený, ale. Z té experimental treatment. To pravděpodobně lehce, já si nejsem úplně jistý. Vezmeme si Juicy Sec, což je dobrá věc. Nejenže to zpomaluje nepřátelé, když na to šlápnou, ale taky to spawnuje malý pavoučky, který dávají dvojnásobek damage, co dávám já. Nebo respektive 2,5násobek, myslím, že dávají pavouci. Mouchy dávají jenom dvojnásobek. No, což je celkem fajn. A je to super na bose, který nás chargeujou nebo něco podobného. Protože se o to vždycky zpomalej. Tak. Hop, hop. A hop, hop. Paráda. Mrtvej. Máme u sebe pavoučka, máme si klíč. Jo, já jsem chtěl říct, co dělá Rusty Key, že jo. Nebo nechtěl. Já jsem věděl, že ty pavouci ho zblokují, mimochodem, protože jsem tam stále nic nevěděl. Rusty Key, máme větší šanci na to, že dostaneme šedivou truhlu. A nebo že dostaneme klíč. Aspoň myslím, že by to tak mělo být. Původním Isaacovi tenhle item vůbec nefungoval. Tak, nedělal absolutně nic. Tak já zabiju nejdřív tady toho. Tak, a pak zabiju vás, pokud možno. Děkuju, do obchodu si skočíme. Ale asi si tam... Jsem se potřeba podrbat. Asi si tam nekoupíme baterku. Bony. Já jsem si málem pro tu jeho kost doběh. To bývá jeden z mých... Oh shit. Nepříjemných zvyků, že si vždycky pro ty kosti dobíhám. Tak protože prostě já jsem jako pes. Já si vždycky dobíhám pro kost. Tak jo. A udělej bum. Jej. Jako na něco je Mr. Boom dobrý, jo? Občas pracuje pro vás. Hop, dog food, ok, co je v Devil Roomu, něco prosím úžasného. Nevím. Já vím, že dostanu další patro HP upgrade, ale stejně si to nevemu. Tak, teďka si můžu koupit modrý srdíčko. A nebo trošku zainvestovat do budoucna, koupit si baterku, což asi udělám. Já vím, že tady jsou ještě nějaký věci, patra, pokoje a podobný, ale znáte to, blá, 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 jdeme dál. A mezi tím se napiju. Tady nemám skleničku, ale mám tady láhev aspoň. Takže neumřu žízní, hulá, hulá, hurá. A my jsme teprve v Caves 2. Nikdy nedohraju. Boom. A lockdown. A 48 hour energy, kterou si ani nemůžeme odsaď odníst. Sakra. Jo, můžeme, aha. Já jsem to neuvědomil, že vlastně s baterkou máme spousta nabití. Aha, jsi pomalej. Pomalej. Víte, co nám taky bude trvat hrozně dlouho asi, než darujeme do té v obchodě, jak je ta věc, do které můžete darovat. Než tam darujeme 999 centů. Pak se nám totiž objeví strašně úžasný item v obchodě občas a vy si ho budete moc koupit. A v podstatě vám vyhraje hru vždycky. Není to úplně pravda, ale je to v podstatě pravda, proto jsem řekl, že vám v podstatě vyhraje hru úplně vždycky. Tak, opatrně, děkuju, a taky umři. Jako naše damage rozhodně není špatná. Mohli bychom ještě zlepšit, ale naše DPS aspoň. To by se mi rozhodně zamlouvalo, kdyby to jako bylo ve hvězdách. Zatím to vypadá, že to moc ve hvězdách není teda. Hop. A protože nevím, co bychom museli dostat, to bychom mohli bychom dostat Abaddona. V Devil Roomu. To bych si asi nechal líbit. Tomu bych na zuby rozhodně nehleděl.
A koukám, že všechny pavouci tam umřeli na jednoho velkého pavouka. Což se mi nelíbí. Myslím, že Jesse se vám za každý pokoj, který dokončí teda pavouka, nebo čas od času, že spolne pavouka. Já nevím, teď to vypadalo, že nám to dal na konci pokoje. Tak já si nejsem úplně jistý. Hop. Jo, tak já nemám vlastně tu věc, která dělá... Aha, dobrá. Mega fety! Já jsem si myslel, že mám tu baterku, která vám zaručí to, že i když máte nabito už. To mi dal, jo, on mi dal damage tím červeným tím. Aha. Tak proto, já jsem si říkal, že jsem uhnul dostatečně včas. Tak, dobrý. Devil Room. Synth Oil je dobrý, damage a range up. A Angel Room je... Holy Manta, Holy Manta. Já nechci bojovat s tím. Proto to udělám jenom takhle. Mimochodem, Holy Mantle je úplně holy super věc. To je jedna z mála, jeden z mála itemů, kvůli kterýmu se vám opravdu vyplatí... Dva, nebylo mi to damage. Kterým se vám opravdu vyplatí spíš si čekat na Angel Room. Holy Mantle totiž, první damage, který v novém pokoji dostanete, tak vám nedá damage. Takhle je to jednoduchý, takže kdybych teďka naběh tady na to, tak mi to nedá damage. Ale zmizí kolem nás takový ten štít, jak jste si mohli všimnout. A damage mi to nedá. A teďka, když jsme v novém pokoji, tak máme ten štít zpátky. Tak. Dobrá, já myslím, že si necháme Deck of Cards. Ten pro nás asi bude... užitečnější. A je tady, já vím, že jsem mohl použít Mr. Boom, ale jsem moc línej na to, abych se tam k němu vracel. A srdíčka máme všechny. Jo, tady vlastně na tom patře už bejt nepotřebuju, když se to tak veme, protože jako naše damage je vážně dobrá. Škoda jenom, že ty naše slzy, to už tak naprosto hrozný. Třeba se to ještě časem zlepší, ale... Třeba se to časem zlepší. A ty pavouci budou dávat taky hrozný čočky, takže bude se mi asi hodit, abych si jich nechal hodně na nějaký pokoje s bossama. Nebo ne hodně, pokud možno co nejvíc. Což v podstatě je hodně, dalo by se říct. A víte co, já můžu udělat tady to. Jediný problém je, že teďka když vylezu, tak mi to dá damage. Ne. Protože takhle Holy Mantle už nefunguje, no. Nedá se nic dělat, to byla moje chyba, já jsem měl hned vylíst, já nevím, na co jsem čekal, proč jsem nevylez. Ale aspoň můžeme do obchodu. Tak. Hop, dokonce ty pavouky dáváme na jednu ráno, to je opravdu, opravdu pěkný. Joker? Jo, to si asi nechám místo strength karty. Mám takový pocit, že to se mi bude hodit daleko víc. Tak, obchod, jdeme tam. Koupíme si modrý srdíčko, který jsme tam ztratili. A víte co, koupíme si i žebřík, protože žebřík není... Já vím, že tam už jednou v obchodě byl dneska, já jsem se ho nekoupil, ale teďka žebřík v pozdější hře už není zas tak hrozný, protože i ve Womb a Utero a podobných se objevují pokoje, kde jsou propasti. Na rozdíl od prvního Isaaca. To znamená, že si tam najde nějaký využití chlapec. Taky samozřejmě z Holy Mantle můžeme zadarmo do těch, do Curse Roomu, dalo by se říct. Jak jsem dostal srdíčko damage. Divné. A teď už jsem ho nedostal. Asi jsem předtím ten štít neměl, ale to se mi nezdá teda. No nevím. Já vlastně můžu dělat to tento. A pak ti můžu utíct. Jak říkám, budu si snažit ušetřit si pavouky. Což nevím, jestli se mi... Já jsem blbej, víte, co jsem udělal totiž? Víte, co jsem udělal? Já jsem si říkal, jo, jelikož se můžu pohybovat takhle na propastma, tak to samozřejmě logicky znamená, že můžu lítat, ne? Jinak to nedává smysl v mý hlavě. Ale to neznamená, že můžete lítat. Když můžete chodit nad propastma, tak to znamená za prvý teda, že můžete lítat. A za druhý, že máte žebřík. Ale rozhodně to neznamená automaticky, že můžete lítat. To každopádně ne. Tak, děkuji ti, Rusty Key. Já půjdu pryč. A co to je? Vision.
Jo, to vám takhle dá celý patro, v podstatě efekt kompasu a ty, you feel itchy. Vždycky, když střílíme, tak po chvilku spawneme pavouka a maximálně jich můžeme mít 5 na obrazovce. Takže další pavoukovitá věc. A já jsem neřekl, já řekl jsem, že vám Vision dá efekt kompasu a mapy zároveň. Možná se divíte, proč nechci použít, nebo proč zatím nepoužívám Book of Joker. Je to já se omlouvám, já jsem hrozně unavený, já jsem včera asi do 5 do rána dělal tu jednu semestrálku, kterou jsem dneska odevzdával a prezentoval, takže moje smysly nejsou úplně na takový úrovni, na který by bejt měli. Zas na druhou stranu, zas na druhou stranu jsem tu seminárku měl nejlepší z celý třídy, takže to asi za něco stálo. Ne, že by to pro mě bylo něco velkého, protože mi to v celku úplně totálně ukradený, ale je to pěkný, když je vaše práce oceněná, ne? Já si myslím, že s tím bude souhlasit každý. Jako není to úplně na obchod zatím. Pin? Pin! Kde si pavouci tě snědí? Já jsem zase mi to chtěl říct, já jsem dneska takový hrozně roztěkaný. Že jo, s tím Jokerem, jo, to jsem říkal, že ho použiju až potom, když si ho nezasloužíme na tomhle patře. Že když jsme si ho na tomhle patře zasloužili, tak je trošku zbytečný si ho playtvat, ne? Kdybychom ho mohli použít až na patře příštím. A ten by měl umřít každou chvíli. Staneme z toho jeden klíč. A půjdeme dolů, protože tam je super tajný pokoj. A tohle je super hnusný pokoj, ale... Ale oni jsou pomalí. No jo, kuci jsou pomalí, že jo? Tak to mají blbý. Jsem měl štěstí, že z něj nevyletěly slzy, protože to by mě asi trefilo. To by mě asi trefilo. Myslím ty slzy, ne jako šlak třeba nebo něco podobného. Odkud podívej, vzniklo šlak, trefí mě šlak, to ani nedává smysl přece. Bombs are key, fortate our energy, explosive area, utíkej! Bad guess, fine, takže bombsarky použijeme, získáme pár klíčů navíc, to není nic hroznýho. Fortate our energy máme dvakrát, takže já to pravděpodobně použiju po dalším pokoji a získám spousta karet a třeba mi nějaká z nich k něčemu bude, i když pochybuji. Nevím, co by to muselo být, já nelítám vlastně, jestli jste si nevšimli, já nevím, jestli jste to uvědomili, ale já, prosím vás, nelítám. Jo, uděláme tady to, Devil karta, ta se nám bude, já jsem nechtěl se být ještě, já jsem chtěl půjít 48 energy. Nine. No, opravdu mi přijde, že ty karty budou ta byl Holy Mantle, ale, takže to mi nevadí, vidíte? Ještě, že ho mám, jinak bych byl úplně bez životů teďka. Asi ne, úplně bez životů, ale měl bych jich každopádně málo. Já už vím, proč nechci použít tu Fortitude of Energy, protože mi je úplně jedno, jaký karty dostanu. Žádná z nich mi nemůže přidat Tears Upgrade. Takže tak. A zatlačíme ho na bodáky. Pojď. No, dobrá, tak jsme ho úplně nezatlačili na bodáky, tak jak jsem ho chtěl zatlačit. To je tím, že asi nemáme žádný shot speed. Pojď. To opravdu dřív zabijeme, než že bychom ho někam zatlačili, nebo on se dřív nechá zabít, než aby byl zatlačený na bodák, což je asi rozumný, protože smrt na bodácích může být asi nepříjemná. Zeptejte se prince z Peržie. Z Peržie. Ten po bodácích sám ví docela dost. Pravděpodobně dostaneme ještě nabití našich karet předtím, než se dostanu do... to je jediný nepřítel v pokoji, který je nesmrtelný, já do něj začnu hned střílet samozřejmě. Centík. A víte, co já můžu udělat? Kdybych chtěl, tak na to můžu použít bomby, ale já nechci. Takže to neudělám. A hned jsem dostal damage, jak to tak vypadá od něčeho. A nebo se mi to možná jenom zdá. Možná jsem naběhnul do plamínku, ne, až teď jsem dostal damage.
Mně se zdálo, že jsme totiž... Že jsme blikali, když jsme... přišli do toho pokoje. No to nevadí. Na tomhle patře se válí spousta modrých srdcí. Takže žádná extra velká ztráta. Tak, kdyby náhodou byl v tom... v Devil Roomu nějaký Abaddon, nebo něco pro ty offspade, jo, ty nám k něčemu budou zase na druhou stranu. Takže já myslím, že použít 48 Hour Energy bude velice, velice prudentní, kdybych chtěl použít velký slova. Joker. Tak, teď se stala nějaká hrozná velká rána v našem bytě, vůbec nevím, odkud to přišlo. Tak pojď k tatínkovi. A Hermit. Už jsme se tady v tom patře dostali do, už jsme se tady v tom patře dostali do obchodu. Fine, Suicide King, to nechci. Fortitude Energy a Justice je fine. Ještě bychom tady někde mohli mít Jidášene, Temperance, víte co? Já bych Temperance mohl používat úplně... Jo, na to nefunguje, aha. Jsem si říkal, že bych to mohl obejít a používat to úplně zdarmo. Ale evidentně ne, já si budu muset kejknout asi. A to nechcete slyšet. Vidíte, jak jsem hodnej? Dokonce jsem stlumil mikrofon, abyste mě neslyšeli. Judgment, já chci toho svého Judgmenta, kde jsme ho nechali? Kde jsme ho nechali? Mám spousta peněz, tak si to rozhodně můžu dovolit mu něco darovat panáčkovi. Jo, tady je. Naštěstí to není ďábelský Judgment, protože to bych toho asi trošku litoval. Tak se ukáž. Já myslím, že stejně budeme bojovat v Krampus, s Krampusem v Devil Roomu, takže je to jedno. Pojď, tebe si vemu. A Suicide King, dva Suicide Kingové, to nechci. Suicide King nás mimochodem zabije. A spawne vedle nás... Jak se tomu nadává? Další karta, Lovers, OK. Spawne vedle nás item. Tak, což mi za to teďka rozhodně nestojí se zabíjet. No tak, už se vyplatí, že šmara, ty jsi nějaký hladový žebrák teda. Takových peněz dostal už. A pořád nic, jo. Vážně? Vážně? Wow, no ty jsi teda nenažraný. To je neskutečný naprosto. Odkud jsem se tam... Jo, tamhle. Ještě pořád nepůjdu do Devil Roomu, protože... já vám hned řeknu proč, že? Protože když mám víc srdcí, tak můžu víc darovat. Že jo? Bloodbance. Takže opět další celkem chytrá věc z mý strany, si myslím. A tady je modrá skála, ve který nemůže být small rock, takže tam pravděpodobně bude jenom bomba a modrý klíč. Já jsem si říkal, jak to, že není pomalá ta mrcha, on lítá. No vlastně lítá. Takže tomu nemůžu ani vyčítat, že není pomalej. Sakra. S tím minibosem, s tím jsme taky nebojovali ještě, že jo. A tamhle ten byl... Co tam byl? Byl tam tady to... Ach, to nechci. Jako mohli jsme z toho dostat Go Dead zase na druhou stranu. Čistě teoretíř. Ale... děkuju, že šel na dobrou stranu. Tak. Já myslím, že snad... Ne, jo, to je Holy Mantle vlastně. Paráda. Neměli jsme tenhle item už jednou tuhle hru? Jako vážně, Isaacu. Jestli si mi děláš srandu nebo co? Ach, jich ouvej. Tak, já jdu darovat... Darovat bance. Byla tady? Ne, já myslím, že jdu kompletně špatným směrem. Nebo nejdu. My jsme v obchodě nebyli. Já jsem ho nějak přehlíd. Strašně. Zvláštně. Ha. No, tak to se teďka už nedá nic dělat samozřejmě. Možná... Když udělám tohle sto. Tak, důvodem, proč jsem si nechal vzít to jedno... Hermit.
Dobrá, to je damage upgrade, sice budeme bojovat proti více, jo, my vlastně taková toho další modistříčka už nepotřebuji, budeme bojovat proti více šampionům, ale, co jsem tam nechal za item, to v tom velkém pokoji. Jo, to je ten. To je Petrified Poop. Já totiž vím, že jsem nechal něco v tom. V... Jak se tomu nadávám? A když mám tu bombu, jak to použiju. Že jsem nechal něco... Sakra, v posrůmu. Tak, to je to slovo, který hledám. Suicide King Net. A žádný peníze už asi nikde na tohle ďábelskýho, teda na tohle normálního žebráka nezískáme, co? Tak já použiju tu Joker kartu, teda dobře. Musím si dávat pozor, aby to nebyla... Nebo Suicide King. Podíváme se, co tady... Oh my god! Sacred Heart, konečně! Děkuju ti, Isaacu bože! Já myslím, že to je poprvý, co jsme ho dostali v Isaacovi. Úplně. Poprvý Sacred Heart samozřejmě. Život nahoru a strašně velký damage. Strašně velký zpomalení sos, ale strašně velký damage. Ještě ty střely jsou naváděný. Takže wow. Já si myslím, že máme zaděláno na slušnou věc, co se týče hard modu. Vidíte? Sice střílíme hrozně pomalu, ale tu damage, kterou dáváme, ta je k nezaplacení. Málem nás tam nachytal pavouček. Já si musím dát pozor, aby mě nenachytali ty plamínky, protože ty samozřejmě nemají životy, ty jsou zničený na určitý počet sos. Proto nám naše damage je k ničemu proti ním. Dobrá. A hodíme ještě tady to sem. Z nějakého důvodu ta jedna, nejsem si úplně jistý, proč ta bomba odletěla pryč. Nevadí. Hop, Justice. Použijeme. Co je tady to Magician, naváděný střel. Jak jestli něco nepotřebuju, tak jsou to naváděný střel. To udělal ten pavouk? Nebo kdo to udělal? Já myslím, že to udělal pavouk. Judgment. Zkusíme, jestli se nám tenhle vyplatí za 5 centů. Evidentně asi ne. Dobrá. Já ho zkusím nevybouchnout teda, ale vybouchnout ty lepky. Černý srdíčko je přesně to, co jsem hledal. Sice ho moc nepotřebuju. Ale je to přesně to, co jsem hledal. Já jenom doufám, že nebudeme bojovat proti nějaký masce nebo něčemu podobnému, protože... Ty naše slzy by se k ní v životě nedostaly. Hop, modrý srdíčko, je dobrý ho tady mít, já ho sice nepotřebuju. Ale je dobrý vědět, že tam je do zásoby. Boom. Já pořád zapomínám na to, že máme Holy Mantle důvodem, takže vždycky, když dostanu damage, tak si myslím, že dostanu damage. I když jsem damage nedostal vlastně. No, není to zase tak zmatečný, jak byste si mohli myslet. Hop, paráda. Do Cursed Roomu zadarmo. Proměníme dvě zbylý modrý na černý, i když jsem je tam možná radši měl nechat. A tahle damage mi nevadí, proto jsem si došel, protože jsem jí chtěl. Jo, tady nevím moc, co dělám teda, takže já půjdu pryč. A v jakým jsme patře? Necropolis 2, takže tady bychom měli navštívit maminku. Pokud nemýlím naší maminku navštívit. Dvacentáky, pojď, dej mi něco dobrýho. Death karta není špatná. Pomůže nám to vyklidit nějaký otravný pokoj, ale tohle není jeden z nich, protože tady mám všechny na jednu ránu, takže s tím se nějak netrápím. Vidíte to? Takhle jsem se s tím netrápil. Tady to je to samý. Takže s tím se opět netrápím. Taky naši pavouci dávají enormní damage mimochodem, jo.
Takže to je další plus. Tady ten pokoj by nebyl na deathcardu špatný, kdyby... Já jsem úplně zapomněl, že mám tady to. Kdyby jsme to potřebovali. Tak, strength karta. To si asi necháme. Třeba na mámu, nebo tak. A nejlepší je zabít tady ty teratomy nad propastí. Protože oni pak nemůžou spawnout ty pavouci. Jelikož pavouci přece neumějí lítat nad propastí, ne? Ale s tak pomalejma slzama je to docela obtížný toho docílit. Ale když se vám to povede, tak je to příjemný bonus. Rosary jsou tři modrý srdíčka, což, jak si můžete všimnout, úplně není něco, co bych potřeboval. A já mám vlastně tady to, já jsem na to úplně zapomněl. Respektive není vůbec něco, co bych potřeboval. Je pěkný mít 30 klíčů, ale to rozhodně jo. A já jsem si do tohohle pokoje měl si tu death card, jenom abych ji prostě použil. Protože ji stejně k ničemu jinému nepotřebuju a pravděpodobně ji tam nechám ležet. A ona tam chodák bude osamocená až do konce hry, do té doby, než neporazím Isaaca, nebo než po případě neumřu. Naprosto upřímně, vůbec nevím, jak tenhle run může dopadnout. Možná to vypadá, že jsem hrozně silný, ale já se bojím, že to tak jenom vypadá. Pořád nějak... Asi můžeme jít dál, no. Tady už nás nic nečeká, a i kdyby jo, tak asi o nic nepřijdeme moc. Tak, pavouci dávají damage. Což je fajn, teď já jsem dostal damage, no vlastně nedostal damage teda, čistě technicky jsem nedostal damage, protože mám holy mantle a jo, tak dobrá, teď jsem damage dostal teda. Teď jsem ho dostal čistě technicky, teoreticky i prakticky, ze všech úhlů pohledu jsem dostal damage. A ani nevím proč, protože jsem ho dostal od mámy, což bych neměl. Asi se soustředím na to, jak jsou ty naše slzy pomalý a nezajímá mě nic jinýho. Tak, máme si polaroidek. Podíváme se ještě, co je tady. Tady ta věc pořádně nevím, jak funguje. Myslím, že když se to dostane na nulu, tak vám to dá na chvilku nesmrtelnost. Já pořádně nevím. Vážně ne. Tenhle item mi ještě nikdo neosvětlil. Takže já jdu dál. Ale je pěkný dostat Angel Room. Samozřejmě. Sice v něm nic nebylo. A tady nic neuvidíte. Já vám to zlepším, abyste věděli, jaký jsem cool a hodnej na vás. Hlavně cool. To je důležitý. Si zapamatujte. Ale samozřejmě, jak to tak bývá, to většinou potom to zapomenu vrátit zpátky. Takže je to celý takový vybledlý potom. Ale další díl si na to obvykle vzpomenu. Takže potom to změním samozřejmě. Není tady... Na modrý skály ani hledat nebudu, tady je taková tma, to obvykle nebejvá. Zase jako tak velká tma. Ne, já jsem si chvilku myslel, takže uděláme tady to. Protože můžeme. A půjdeme dál, tak samozřejmě vždycky je dobrý držet si vaše životy na polovině srdíčka, abyste měli nesmrtelnost z polaroidu. A já si myslím, že tohle by mohlo zatočit a zabít ho. A taky jsem měl pravdu. Strength karty se budu držet zuby nechty co nejdíl. Nepředpokládám, že tady bude nějaký pokoj, ve kterém by bylo extra potřebný použít. Emperor zas na druhou stranu by taky mohl být fajn. Devil taky, ježiši Maria, takový dobrý kart. No, použijeme Emperor už tady. Protože nějak si říkám, že je pro mě důležitější. Já mimochodem tady toho bosse nesnáším, protože spawnuje tady ty bodáky. Ale zatím jsem se úspěšně každému vyhnul. Což je... teďka mě dostala. Mama Grandy Mrcha. Jsem nevěděl moc, co se děje totiž. Ještě u tohohle bosse zabiju tak rychle, že se do téhle fáze nedostanu. Ale Devil Room. A Devil Room je contract from below. Tak to není nejhorší věc. Ale nic, co bych nějak extra chtěl. Dostat takový Brimstone, to by bylo asi nejúžasnější. Contract from below
vám z nás... Oh, fuck off. Já vím, že tam máme ještě jedno modrý stříčko, takže na to zase tolik nezáleží. Ale... stejně. Contact from below vám... jak se tomu říká... zdvojnásobuje věci, které dostanete, když padne něco na konci pokoje. Tak, hop. A tebe, tebe taky, no jo, tebe taky, neboj. A hop, hop, a hop. Tak. Hovínko se střelíme. Škoda, že když už máte prostě velkou damage, tak hovínka nedáváte na jednu ránu. Mimochodem, konečně se to změnilo a tady ty paní už se nemůžou přímo na vás nateleportovat a instantně vás zabít. Nebo ne instantně, ale víte, jak to myslím. Je, ta teleportace na vás je omezená. Tohle taky nechci. Tak, dva. Nine. Já jsem si sice říkal, mám Holy Mantle, ale před chvílí jsem ho použil, ale moje reakce byla tak pomalá, že jsem s tím už nestihl nic udělat. Fate! Fate je super. Budeme moc lítat, což se nám hodí. Dostaneme bílý srdíčko, což nám přidá život. A jsme šťastní celkově. Nevím, nevím čím jenom bych to shrnul, než že jsme šťastní. Tears upgrade, yes, yes, děkuju, děkuju. Speed upgrade, no, ten mi nevadí. Bombs nechci a speed up si vemu klidně ještě jeden. Protože se na to cítím. Aspoň se nám podaří rychlejc. Vidíte to, jak je to hned znát, jak střílíme daleko rychlejc? Sice samozřejmě ty naše slzy pořád... Hangman, lítání na pokoj. Ty naše slzy pořád nejsou nic extra, co se shot speedu týče. Ale to zas tolik nevadí. Tak, wow, tohle byl dobře vyplejtvaný klíč. Velice dobře vyplejtvaný klíč. A já půjdu do dalšího patra. Asi bych tam viděl, asi bych to tak viděl. Nevidím jediný důvod, proč ne. Tak jo. Já jsem si dal asi den pauzu mimochodem, jo. Naposledy jsem to hrál včera, ale všechno si pamatuje. Bohužel jsem musel ještě něco dostat damage, jsem musel, já mám vlastně Holy Mantle, takže všechno je v pohodě. Musel jsem něco rychle udělat, potřeboval jsem to ukončit a pak už jsem se k tomu nedostal. Ale to nevadí. Samozřejmě máme Sacred Heart, což je naprosto úžasný. Poprvé, co jsem to dostal, všichni, kdo to hrajou, už Sacred Heart dostali bůh ví kdy a já jsem ho dostal až teďka. Konečně jsem neudělal tu chybu, že jsem začal běžet tímhle pokojem, aby mě trefili ty brimstoneáci, což jsem rád, protože by to byla zbytečná damage, i když na druhou stranu máme Holy Mantle, takže by to nebylo zas tak hrozný, stejně jako dostat damage teďka. Taky bylo bez problému, protože jsme ho nedostali. Já si zase budu muset akorát trošku zvyknout na to, jak jsem rychlej, takže Goathoof ten si rozhodně nevemu. Tak já jsem čekal na to, až se pavouk odváží ho zabít. A opatrně, bohužel, nebo možná, kartička. Three of Diamonds, proč ne? Já si chci nechat Strength kartu až někdy na Isaaca, takže... jenom dva? Tak to bylo jednoduchý. It lives, to znamená, že pravděpodobně asi už nedostaneme... Opatrně, opatrně. Já dostal damage. Ne, možná se stane, že tady v tom pokoji... Jak to, že jsem se tomu nevyhnul, sakra? Já jsem měl v úmyslu se tomu vyhnout, mimochodem, jo? Nebo ne, že by to přímo byl jakože můj úmysl, ale rozhodně můj úmysl nebyl dostat damage. Glass Baby! Jo, my totiž... Aha. Já jsem hloupej. Já jsem úplně zapomněl, že jedeme hard mode, takže tohle bossa jsme na hard mode porazili jako první. A samozřejmě, že tohle video už má asi buchví kolik desítek minut, no já z toho důvodu, že jsme na začátku měli dlouhý Excel patro. Já vám tady jenom zase zesvětlím trošku a budu doufat, že to nezapomenu stmavit, až bude potřeba. Tak, jediný problém našich střel je, že jsou tak
extrémně, extrémně pomalý a i když jsou naváděný, tak mají problém zaměřit se na nepřítele. Nebo ne zaměřit se na něj, ale dohonit ho. Snad to nebude zas tak hrozný amnýža. Nechci, stačí, že už máme Curse of Darkness a nic nevidíme. Bude asi trošku těžší najít modrý skály někde, pokud tady vůbec nějaký budou. Takže se možná o to nebudu ani nějak moc extra snažit. Obvykle je tak nějak vyhledávám, ale v Darkness patrech mi nějak přijde většinou, že to prostě nemá moc cenu, že byste museli strávit spousta času tím opravdu všechno prozkoumat úplně pečlivě zblízka. Tak já bych docela rád zabil nějaký ty ty chargující věci. To je amnýža? Nebo bombzarky? Ne, amnýža. Jo, bombzarky je bílá, která je ale rovná. Pokud si to správně pamatuju. Kartu! Justice! Pojď, berí. Tak. Neměl bych ale dostat damage. Jako damage pravděpodobně nedostane. Jo? Když mi tady dají damage jednou, tak je to pořád v pohodě. A dvakrát si myslím, že se to nestane. Full karta. Ta nás vyteleportuje zpátky na pokoji, kde jsme se spawnuli. Tak naštěstí se nateleportoval skoro na to samé místo vždycky. A tady to se mi nelíbí, jak jsem je chtěl schovat za tou skálou. Naštěstí tam byla ta výbušná bomba. A doleva, já jsem věděl, že jdu špatně, sakra. Nebo nevěděl, ale tušil jsem to. Tak tohle nechceme. Máme zaplý ten? Hudbu? Máme zaplou hudbu. No, dobrý. Tak fajn, možná předtím nebyla. Já nevím. A tady to jsem hledal. Ale nechtěl jsem tam mít. Oprava. Chtěl jsem tam mít zlatou věc, zlatou truhlu, protože jsme z ní dostali Cricket's Head, která ještě 1,5x vynásobila naší damage, takže naše slzy jsou teďka absolutně masivní. A dávaj spousta damage zase blbě. Tak já nevím, tak já zkusím tady to. Ale to taky není ta správná cesta, určitě ne. Na jednu ránu dokonce. Takže, aha, tak tady to je ta správná cesta. Dobrá, pardon, moje chyba. Co, aspoň modrý srdce by se nám mohlo vrátit? Jo, dokonce tam byla i bomba. Tři věci tam byly v té jedné truhle. To je pěkný. A já si myslím, že pravděpodobně nebude moc potřeba úplně používat tu strength kartu. Tak, já zkusím se vyhnout tomu, abych dostal damage. Což by mohlo být celkem relativně bez problémů. Tak. Dobrý. Já vím, že už jsme sice vyplejtvali, nebo nevyplejtvali, ale přišli jsme utíkej o naší Holy Mantle. Ale snad teďka už ne, jo, dobrý, tady jsme taky v bezpečí. Uf, a měl by být mrtvej. Paráda. A použiju Deck of Cards v dalším patře, kdyby se mi náhodou hodila až do tohohle patra, tak abych zbytečně si ji nevyplejtval, dalo by se říct. A Hangman, ten se nám přímo nějak nehodí. Takže, zvýšený fire rate, ale snížená damage. A Robo Baby, to si vezmeme, to bude střílet s náma. Jako my nepotřebujeme větší fire rate. Jo, takže my potřebujeme shot speed up. Ten bohužel pravděpodobně asi hned tak nikdy nedostaneme. Samozřejmě, že máme rusty key, takže máme větší šanci na to dostat nějakou šedivou truhlu. To znamená, že pořád bychom nějaký itemy dostat mohli. Mimochodem, tady ty jsou naprosto hrozný. Ale já mám Holy Mantle. Oh, fuck. Tomu prvnímu se mi podařilo dobře vyhnout, tomu druhému už ne. Co to je? Flat Penny. Flat Penny nepotřebujeme. Klíčů máme habaděj. A jsem si celkem jistý, že jich za stolik potřebovat nebudeme. Ta boucha málem vybouchla u mě, jak on jí odstrčil od sebe. Ha. Dva klíče. A my vlastně budeme dostávat dvě truhly. Nebo nebudeme, když nějakou dostaneme. Zambling bundlem. Tohle taky nechci. Předpokládám, že damage. Nevadí. Lard.
Ne. Jako vemu si ho, když přijdu o ty naše modrý a černý srdíčka. Jinak si myslím, že je doslova zbytečný si to brát. Není to druhý čtvrták, co jsme dostali? No, možná je, možná není. Kdo ví. Ten Lard je opravdu zbytečný zatím, protože jediný, co by udělal, je, že by nás zbavil těch pár černých srdíček, který máme. A to je celkem slušná bonusová damage, to znamená, že těch se zbavovat rozhodně nechci, kdybych si mohl vybrat. Je, vidíte to? A takhle v Isaacovi většinou umíráte, že vás postupně na všech pokojích tak nějak, jakože tady vám něco ubere jedno srdíčko a tamhle vám něco ubere jedno srdíčko. Většinou na pokojích jako nedostanete damage víc jak jedno srdíčko. Purity, to vám vás zbaví to, zbaví kletby na patře a ještě vám to dá to, jak se tomu říká, shit, zbaví vás kletby na patře a ještě vám to dá modrý srdce, takže to bych klidně možná mohl teďka použít, protože jsem, teď jsem přišel o druhý, do pytlíková, to je smůla, nevadí, použijeme Dagas. Je tady to explosive area, to taky nechceme. Já jsem tam nechal tu strength kartu, co? Hop, tak děkuju za modrý srdíčko. Já si dojdu zpátky pro kartu síly. A full kartu taky nechceme. Hop. A asi proskoumám celý patro, jako musím říct, že to patro, ten pokoj, co jsme měli teďka, jo, dvojitý bloat, to je jedno z těch pravděpodobně nejtěžších pokojů, kdybychom nebyli jako v takové dobré pozici, ve které jsme, tak tam pravděpodobně ztratíme ještě daleko víc životů, než jsme ztratili teďka. Zase na druhou stranu, většinou, když se dostanete takhle daleko do hry, tak v podobné pozici jste. Takže já jsem nechtěl sakra, aby Glatany umřela tak brzo. Třeba bych mohl mít dvakrát Lard nebo něco podobného. Ale nevadí, bohužel moji pavouci jsou natolik silní, že dávají spousta nepřátel na jednu ránu. A já ani nemusím hejbat prstem. Tak, baterka, to nepotřebujeme. Tohle je dobrý. Proč ne, vezmeme si Arise. Dead Sea Scrolls nechceme. To byl pravděpodobně Rusty Key, který nám to zařídil, takže já mu tímhle oficiálně chci poděkovat. Nic. Evidentně nic. Ha. Polycephalus ani nestih zalíst a už umřel. Oni nemají dost tolik životů, když vy máte tolik damage. Devil karta by taky mohla být fajn, ale jelikož strength karta je damage násobitel, ale nevím, jestli se zase na druhou stranu stackuje s tím, co máme. Jo, s quick as head a podobný. Možná ano. Tak, ještě pořád máme i Holy Mantle dokonce, o který jsme nějakým zázrakem nepřišli, až teda teďka. Mně se mu moc nechce uhýbat, protože já si říkám, že bych to prostě mohl utankovat a zabít ho. Což pravděpodobně asi, jak si můžete všimnout, udělám. Tak, protože je naprosto. Jo, možná není to úplně zbytečný teda. Dobrá. Dobrá, dobrá. Nebudem to za stolik. A on se spone přímo na mě. Když se začne teleportovat, tak je mimochodem dobrý nehejbat se, protože on se jinak spawne těsně za vás a tím pádem vám dá damage. Ale zvládli jsme to, vyhráli jsme a máme další splněný hard mod. Tak to bylo velice pěkný, já jsem strašně rád za ten Sacred Heart. Hrozně, hrozně moc. Takže nezapomeňte hodit videu like, samozřejmě jako obvykle, pokud se vám video líbilo, i když lajky normálně nedáváte, tak tam koukejte šoupnout, tak mi dejte odběr. Pokud chcete vidět víc videí ode mě, pokud chcete vidět víc videí ode mě, tak já moc děkuji, že jste se dívali a uvidíme se příště. Mějte se.